myslím, že se to za chvíli zažmí. Čau, čika, a teď všichni čiky. RSN uvádí Pod kapotou s Chickem Hicksem. Mladí fanoušci ho znají jako svérázného moderátora pořadu Závodní kiksy Chicka Hicksy. My se ale podíváme i na Chickovu bohatou a často kontroverzní závodní kariéru. V dobách jeho slávy to byl vyhlášený zlý muž závodních okruhů. Nikdy jste nevěděli, kdy Chickovi přeskočí v jeho řídící jednotce. Chtěl vyhrávat za každou cenu. Někdo ho za to miloval a jiný nenáviděl. A na druhé pozici jede jako obvykle Chick Hicks, jako kdyby mu bylo souzeno být vždycky druhý. Stále drží rekord za největší počet druhých míst v cíli. Když jel strip vedr z poslední sezónu, Dinoko ho udělalo svou novou hvězdou. Jenže do hry vstoupil mladý talent Blesk McQueen. Ve 400 Dinoko dojeli 3 závodníci do cíle v jeden okamžik a Chick dostal nového soupeře. Ve finálovém závodu o všechno Chick Hicks dokonce klesl z oblíbeného druhého místa až na třetí. Ty nebudeš lepší než já, starouši. Nakonec si drsně dojel pro svůj jediný zlatý píst. Hej! Co se děje? Čau, čika, jo, co říká? Sklidil hodně kritiky, ale nevadilo mu to. Ano, jsem to já, trvalý držitel zlatého pístu, Chick Hicks. Brzy poté přestal úplně závodit. Stal se z něho moderátor na populární televizní stanici RSN. Každý týden teď láká k obrazovkám své nové fanoušky. Užíval bych si to víc, jen kdybych Bleska porazil já sám, což se už stalo. Příště uvidíte na Racing Sports Network.